Čaute lidi, zdravím vás. Selxman a dnes bych vám chtěl ukázat video, jak borec Kuba zvedne těžké kameny. Vidíte, já vám to ukážu. Počkejte. Tenhle veliký kámen a tenhle kámen plus. Počkejte. Tak. A teď to borec Kuba zvedne. Za 3, 2, 1, teď. Kubo, to zvládneš, to zvládneš. To zvládneš. To zvládneš. Dej to název, vole. Dej to název, to je plně. Jak moje máma, vole. Nech to! Jak moje máma. A to těžko, vole. Tu zvedneš. Hoď to na zem, jestli ti to vadí. Počkej, jestli to uzvedneš, přihodím ti tam kámen. Au. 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 Počkej, třeba můžeme to testovat. Bacha. Těžké kameny, co? Jo. A kolik máš v roku? 9. Ale to jsi silný na tenhle věk. Já vím. Je to tak, jak si. Nevěřte mu! To je tady můj bratr, vole. Můj bratr, který má, vole, 9 let, teda. Ty vovorně. Chuju, jasně, ať se dám míš, vole. To nevadí, když ti hovado. Tohle je to, vole. Ty to odvezí mají tím, hoď to na mě, vole, hoď to na mě. Hoď to na mě, vole. A na mě, vole. Ne na moje nohy, vole, na zem paty. Ty vogo. Ty vogo. To je hustý. Zvedni ho ještě. A zvedej. Pořádně zaber. Zaber! Hej, otoč se, Kubo. Zaber! Kuba, dívej se, Kuba. Dívej se, Kuba. Otoč se, ty vole. Otoč se, ti říkají, dívej se. Otoč se. Kuba. Otoč se. Ukaž nám svaly. Ne. Tam nemáš. Teda ty jsou veliké. Posilovat každý ten kliky a ty to kameny zvedat. Ty to dám kýla. Tak to je kanál. Toto je kanál Audio Killa. A koho to je míč? Ahoj, jak se jmenuje, Jarku? Dobře. A jak se máš? Taky dobře. Hej, počkejte! Pane Jarku, víte, že tady nemůžete být. Já vím, proč jsou to oni. Tak to ani nevím. Ahoj, ahoj, děcka. Ahoj, děcka. Hodí to na tvůj špek.
Posilovat každý lano, Bučku. Hej, dostřiky a čtyřánky. A jak se bolí? A jak je tlustá, jak jsem já. To nejde. Ta cihla je, kdo? Odkud to vzali? Nikdo, že? Já to. No, nikdo to ne, to je jako nikdo. No. Vždycky něco přinesete, bordel neděláte a potom jdete pryč. No. Necídej. No. No. Nikdo ne, nikdo ne. Ten tu? No tak to vem, odkud to vzal a zaneste Ne, se. to tu nesel, to tu fakt bylo. Jak jsme tu přišli, tak to tu bylo. No a co teď s tím? No, už jste to Posilovat. rozbili? Už jste to rozbili, tak co teď? Tak to jsme dobře se zaneste. Proč? Jste to rozbili. Proč? No, To je seba. kdo to teda uklízával? Salesman! No. Tak to jde na hromadku, nebo to zanes, nebo to přece není možné, abyste tu dělali taky bordel. No. Tak co? Nevím. To nezhodíš tak, to nebuď chytrý. Ale proč pojď jaký bordel narobíš a míň máš spor nahoře. No, a to není bordel? Bordel je. No. Ne, ale... Ale kláďa, A toto naše video. Tohle je konec našeho videa, které se nepovedlo. Naschle! U dalšího videa. Řekni čau. Čau. Řekněte ahoj. Ahoj. Řekni ahoj, Jarku. Čau. Vypni to.